Ahoj krásky, vítám u dnešního videa. Dneska je to zase outfit a je to úplně obyčejný outfit a jako vždycky já nenosím zase nějaký extravagantní věci. Takže dneska mám tady to proužkový tričko s takovým nabíranýma rukama. Má to 3/4 rukáv. Je z New Yorku. K tomu jsem si vzala tady ten řetízek od Vietnamců. Pak mám tady ten černý svetřík, který je teda pěkně zmačkaný. Ten je z pantalonu. A k tomu mám takové džíny. A ty jsou od Vietnamců, k tomu budu mít ještě boty na podpatku. A na ušnice mám taky tady ty kytičky. A ještě mám prstínky. Jo. A hodinky, tady tyhle ty, takhle, taky srdíčkový. Tak tohle je teda celý video, celý outfit. Jenom se s vámi líbí, mám ráda takovýhle obyčejný věci. Cítím se v tom pohodlně. Mějte se krásně, těším se u dalšího videa, ahoj.